Královéhradecké kongresové centrum Aldis ovládla kompletní elita československého street dance. 12. ročník prestižní události Dance for Attack nabídl strhující taneční výkony a potvrdil, že tato akce patří mezi nejprestižnější taneční soutěže v Česku. Na parketu se vystřídali tanečníci mnoha věkových kategorií a do posledního místa zaplněný sál se doslova otřásl v základech. Tanečníci dorazili ze všech koutů Česka i zahraničí. Snažili jsme se vystihnout naší skupinu a naše nějaké třeba pocity a potom se tam prezentujeme i jednotlivě jako tanečníci, jako který taneční styl je komu nejvíc blízký. Akci pořádá taneční skupina T-Base. Kromě skvělých tanečníků na parketě je soutěž proslavena každoročně také velmi kvalitní porotou. Ta se skládá ze skvělých a legendárních tanečníků z celého světa, včetně USA, kde tato kultura vznikla. DFA 2017 nebyl ani letos výjimkou a účast téměř 30 nejlepších tanečních skupin z Česka i Slovenska znovu potvrdila velkou oblíbenost této taneční akce.